Až o 700 ml mléka méně nadojí za den kráva, kterou obtěžují hej na much. Většina farem a statků čelí tomuto problému chemickými postřiky. Podle vědců z Mendelovy univerzity v Brně je ale podobně účinné nasadit parazitické vosičky. Je to sice finančně náročné, i tak ale tuhle biologickou metodu zkouší 30 farem v Česku. Kravín, v něm 570 dojnic a kolem 300 telat. Nová se tu rodí každý den. Ještě před pár lety by se všechna ošívala kvůli hejnům much. Když se podíváte po telátkách, je tady jedna, dvě mušky po nich. Jo. Než jsme začali používat vosičky, tak much tady bylo daleko víc, to byly roje. S nápadem nasadit na muší vajíčka parazitické vosičky přišel vědec Daniel Falta. Inspiroval se v Africe, kde takto mouchy hubí už skoro půl století a zjistil, že metoda funguje i u nás. Je to takový, já říkám, okřídlený mraveneček, asi 2 mm, který kousek poposkočí. Ta vosička si tam krásně naparazitovala několik svých potomků a ty vlastně tu mouchu sežerou. Mouchy, kterých vědci v kravínech objevili až 7 druhů, se tím pádem ani nevylíhnou. Zemědělci ale musí vosičky používat pravidelně. Vosičky tady v Ostrově nad Oslavou začaly aplikovat poprvé v roce 2015. Vždycky začnou v polovině května. Vosičky přímo do podestýlek aplikují každé 2 týdny a končí v září. Moucha domácí škodí těmi počty, obrovskými počty, tím obtěžujícím efektem. A zase ta bodelka stájová, stačí 1-2 štípnutí. Tu krávu to tak stresuje, že schodí dojící zařízení. Ostrovský podnik dodává do mlékárny kolem 16 000 litrů mléka denně. Pokud by se v kravíně hemžily mouchy, mohly by se při výkupní ceně mléka 8,40 Kč za litr ztráty vyšplhat až ke 100 000 Kč měsíčně. Martina Čelišová, Česká televize.